Styly. Styly patří k neodmyslitelné součásti Wordu, byť nejsou mnohými uživateli využívány. O čem konkrétně mluvím? Mluvím o pásu karet domů, o kartě styly. Všichni si umíme u textu upravit písmo, velikost, dát barvu, či ho stučnit. Máme-li ale v textu několik nadpisů, je vhodnější použít například styly. Já mám zde na jednom řádku tak něco jako nadpis. Použiju-li pro tento řádek například zde styl nadpis 1, i hned se text podle stylu změní. Potom není nic jednoduššího, když se mi v textu bude znovu vyskytovat nadpis, opět stačí pouze sem kliknout. Tím pomocí stylu si tak můžeme vytvořit například styl pro nadpis 1, nadpis 2 i pro nižší úrovně nadpisu. A jak se dá styl změnit? Jednoduše, na vybraný styl klikneme pravou myší a zvolíme změnit. Otevře se nám dialogové okno. Nelíbí se nám barva písma? Zvolíme jinou. Klikneme na šipku a zvolíme například červenou. Chceme, aby písmo bylo větší než 14 bodů. Zvolíme pomocí šipky například 20 bodů. Zde v náhledu vidíme, jak se nám text mění. Můžeme také zvolit i jiný styl písma, například Arial. Opět došlo ke změně. A až aby toho nebylo málo, chceme nadpis zarovnat na střed. Jakmile si vše zde upravíme, stačí kliknout na tlačítko OK a text se nám změnil. Také se nám změnil zde styl nadpis 1.